s vozem Honda Civic 1.6 VTI přijeli Zbyněk Hrabec a Martin Hlavatý. Tady startuje Zbyněk po třetí, ale za volantem poprvé. Hlíví tady na... Jak to nazvat? Kde to jsme? V jižních Čechách, severozápadní Čech... Severozápadní. Jsme tady u nás. U nás, tak. Jak se jim tady líbí? Já myslím, že můžou být taky spokojeni. Ty 4 vteřinky chyběly, no tak nebo přebývaly, ale nedá se nic dělat, příště to klapne třeba vám zase. Tak, pohárky pro Zbyňka Hrabce a Martina Hlavatého. A rychlá otázka. Dopředu necelý 4 vteřiny, dozadu 2 vteřiny. Byl hukot. No, bylo to hodně zajímavé. Poslední věřit, to jsme fakt mohli už, jak se říká, prodat, nebo se dá se říct, stopáli na to.
teď je to nevyšlo. Třetí místo je dobrý. No, si myslím zcela určitě, že třetí místo je dobrý. Že prej nevyšlo, co by to měli říkat ty soupeři, co jsou za váma. Kluci, já myslím, že dobrý. Zbyněk Rabec, Martin Hlavatý, dneska celkově čtvrtý. Vítám tady společně s tebou další škodovku, která má taky jenom dvoje dveře, nebo pravé a levé. A to je škodovka 130.